Ivane, když ty jsi hrával, a to už je nějaký ten pátek, vidím to na tobě, že to nebylo včera, tak jak jste vnímali tehdy fotbalistky ženy? Setkával se s nimi? Světové 25 let, co ukončil kariéru. 25 let. Dneska. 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 Dneska je to výročí. Dneska je to 22 výročí, 25 let. Hezky. Dneska, ale... Já myslel, že už 30. Otázka je, jestli to je dobře pro český fotbal, že ukončil už kariéru. Tady je spíš jde o to, že jako dítě, je to teda hodně dávno, jak jsme slyšeli, teda, já jsem nikdy nehrál s holkama fotbal. Hráli jste soutěž, ne. Že jste hráli s holkama? Ne, soutěž ne, ale zápasy. Ani tréninky, zápas, jako s holkama s váma nikdy netrénovat. Já se musím tady pochlubit, já jsem dokonce... A teďka to nemyslím, aby zase mě tady řekli, jak jsem stará. Jsem hrála dokonce i s Pepi Bicanem. Ne s ním, ale když jsme byli na Slavii, tam jsme hráli, tak oni měli starou gardu. Byl tam Plánička, byl tam Bican a tak dále, tak si nás jednou pozvali jako spary partnera, takže já jsem hrála proti Bicanovi. Hezky. Prostě si myslím, že ten ženský fotbal jde nahoru tím, že teďko ty holky malí, já chodím u nás do Lipenců se dívat na fotbal a tam hrajou prostě s klukama a jsou tam, jsou na tréninku, chodí, hrajou s těma klukama a to za nás bylo vlastně nemožný. Já nikdy netrénoval s nějakou holkou a teď tam jsou ty holky, takže si myslím, že to je do budoucna prostě možnost, že ty holky z nich vyrostou zase reprezentantky a bude těch holek víc ve fotbale. Já jsem měl to možnost působit v Japonsku a tam to byl pro holky sport číslo jedna. Třeba 70% diváků byly holky, tyhle ty mladí, kteří tam chodili za těma fotbalistama a pak na trénink, když jsme byli, tak tam bylo třeba 2000 holek na tréninku. A pak všichni vidí, že oni všichni chtějí hrát fotbal. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.